Cyklisté, jak jste spokojeni s cyklostezkama u nás v kraji? My prosazujeme dobudování páteřní sítě cyklostezek tak, aby si cyklisté a motoristé na cestách vzájemně nepřekáželi. Jízda na kole a koloběžci je ekologická a zdravá. A pokud navíc navazuje na veřejnou dopravu, pomáhá tak řešit dopravní obslužnost v kraji. Kolo je moje velká láska a mám ráda Olomoucký kraj. A proto plán Pirátů a starostů na dobudování cyklostezek jednoznačně podporuji.